Dobrý večer, vážení přátelé. Já vás vítám dneska ze studia Beta a vedle mě sedí Zdeněk Chytra ze studia Berlín, protože jsme se opět tady sešli u nás ve studiu Beta na společném pořadu, takže tentokrát nebude vítat on mě, ale já jeho, Zdeňku, vítej, já jsem rád, že jsi tady. Děkuju, Vladimíre, pěkný dobrý večer posluchačům samozřejmě a jsem velice rád, že se vlastně můžu říct po dlouhé době, ano, opět. Osobně vidíme a že můžu být tedy ve studiu Beta osobně přítomen. No, protože ono ten osobní kontakt je vždycky při tom vysílání lepší než po tom Skypeu. Tak samozřejmě. To je lepší. Pro vás, vážení přátelé, to je jedna změna. Protože to vysílám ze studia Beta, tak eventuální SMSky, dotazy, připomínky a telefony posílat na studiový telefon do studia Beta, teda na telefon 731 720 756, abychom teda udělali všem povinnostem zadost. Takže Zdeňku, ty máš připravený nějaký materiály a asi bychom začali tím trošičku geopolitikou, trochu tím světem. A určitě jsme všichni četli, jak dopadly volby v Brazílii. Ano. Ono to má totiž souvislost i s námi. Ano. Tak, protože budou prezidentské volby. Tak my víme, že v té Brazílii byl poražen ten pronárodní prezident Bolsonaro a pro globalistický kandidát Lula zvítězil. A bylo to tam velmi podivné, protože ten Bolsonaro získal 49,9% a ten Lula 50,1%. Ano. To znamená o 0,2 jenom. Mm-hmm. A tam se nabízí, že to bylo nějakým způsobem zmanipulovaný. Ale Zdeněk má právě podrobnosti, co se děje v té Brazílii, protože u nás se o tom nepíše, ale v německém tisku se o tom píše, protože tam mají větší svobodu slova, ale nemají tam takovou cenzuru jako my. No, ono se sice... Zatím. Ono se sice v Německu o tom píše, já se k tomu dostanu, protože dnešním tématem je i ta cenzura a svoboda slova, média a podobně. Takže já to jenom shrnu. V Brazílii v podstatě Jair Bolsonaro už několik týdnů nebo i měsíců varoval před tím, že se Spojené státy americké, USA, budou vměšovat pravděpodobně do těch prezidentských voleb. A varoval před tím, že je možné a že předpokládá, že bude docházet k volebním podvodům. Když byly volby, tak ty výsledky byly tak, jak jsi zmínil, s tím ale, že poprvé historicky tam byl vyřazen obrovský počet takzvaně neplatných hlasů. Teď to bylo nějakých mezi 5-6%. Přitom vlastně předtím ty volby, co byly, tak to bylo maximálně žádná celá, tuším, 9%. Jo? Necelé 1%. Ano. Ano, takže ten nárůst je enormní. A proti tomu výsledku voleb se samozřejmě nezačal bránit jako první Jair Bolsonaro a jeho liberální strana. Je to zajímavé, že právě Bolsonaro, který je těžce konzervativní a zastává konzervativní názory, tak vlastně ta jeho strana se jmenuje liberální. Jo. Aby to nemátlo, není to liberální strana tak, jak ji teď my vnímáme to liberální v našem pojetí. A v podstatě tam začali jako první demonstrovat ani ne tisíce, ani ne statisíce, ale miliony Brazilčanů. Přidávají se k ním samozřejmě kamionáci, kteří blokují dálnice, silnice. Uzavřeli São Paulo. Ano. Taktéž v São Paulo mám právě jednoho velmi dobrého kamaráda, který mi v podstatě pravidelně poskytuje informace. Já jen prozradím, že v současné době Brazílie stojí těsně před občanskou válkou, regulérní.
Je zajímavé, že ten tábor, který je pro Bolsonara, což jsou opravdu miliony lidí, tak ti demonstrují, ale za toho komunistu Lulu neproběhla ani jedna demonstrace. Samozřejmě poté, co byly vyhlášeny výsledky voleb, tak Lulovi jako první gratuloval Biden USA, což se dalo samozřejmě očekávat. Na konci tohohle z toho mýho příspěvku já ještě se tě, Vladimíre, na něco zeptám. A v podstatě nyní je ta situace taková, že ta liberální strana toho Jaira Bolsonara tak podala k nejvyššímu soudu pro kontrolu voleb, myslím, že tak se to jmenuje, vlastně žádost o to, aby prověřili nějak ty výsledky těch voleb a aby vlastně částečně anulovali tam, kde to nesedí, jo, ty vlastně ty počty těch hlasujících, nebo těch voličů, tak. No a včera, tuším, včera nebo převčírem, ne včera to bylo, ten soud, nejenže jim tu žádost zamítl, ale ještě ke všemu podal na tuto liberální stranu Bolsonárovu požadavek, dal jim pokutu v řádu několika milionů v přepočtu na eura za to, že v podstatě zatížili soud zbytečnou a neoprávněnou záležitostí, což je normální výsměch a prostě facka. Takže teď je situace taková, že samozřejmě ti lidé, ti Brazilčané, jsou úplně nažhavený a vytočený. Jak říkám, za toho Lulu tam opravdu nikdo nedemonstruje. S tím, že ti demonstranté dlouhodobě taktéž demonstrovali zejména před stanicemi, řekněme, policejními a před vojenskými základnami nebo útvary. Kasárnama. Tak, aby vlastně to prověření těch voleb převzala pod sebe ta armáda a v podstatě, aby oni zajistili to, že ten postup je skutečně v pořádku, nebo že ty volby byly v pořádku a aby tam když tak eventuálně teda nějak opravili ty chyby a podobně. Armáda se k tomu staví zatím zdrženlivě a v podstatě díky tomu rozsudku toho soudu, nebo tomu závěru spíš toho soudu, tak zřejmě zatím nic nepodnikne. Každopádně Brazilčani budou dál protestovat. Oni mají výhodu v tom, na rozdíl od nás, že tam mají teď pěkný počasí, takže jim to nevadí. Oni tam normálně i prostě bivakujou na ulicích. Je léto. Jo, je léto, že jo. Takže je to prostě nějak neomezuje, co se týče počasí. Takže jako tam to nepřestane. Rozhodně ti Brazilčani se neuklidní. A Lula by měl nastoupit první do úřadu, no a do té doby se tam budou dít asi ještě hodně, hodně velké věci. Samozřejmě to sleduju a budu lidem, posluchačům podávat informace. Nicméně ještě jednu důležitou věc k tomu chci říct. Německý Spiegel, a nyní se dostávám právě k těm médiím, konečně jako jedno z mála médií mainstreamových zveřejnil zprávu o dění v Brazílii, ale pozor, pouze zmínil tu část, kde se hovoří o tom, že ten soud tedy tu žádost zamítl. Samozřejmě poplivali Bolsonara, když to tak řeknu, samozřejmě, že nezapomněli uvést, že Lula, pokud nastoupí tedy, nebo až nastoupí toho první do úřadu, tak jako první, o co se bude starat,
tak, že znovu navrátit demokratický principy do Brazílie. My samozřejmě víme, co se pod tímto pojmem schovává. Chci upozornit, že média, mainstreamová, ani v Německu, ani jednou neinformovala o protestech těch milionů Brazilců, které tam probíhají každý den. Já už jsem se setkal s komentáři a ohlasy lidí na sociálních sítích, možná i některých posluchačů Svobodného rádia, že takový protesty velký, nebo velký protesty jsou pro Brazílii samozřejmě, není to nic neobvyklého, ale já chci upozornit, že ty protesty, které se dějou v Brazílii teďkon, tak jsou to nejmasivnější protesty možná v historii lidstva. Protože když do hlavního města Brazílie, Brazil, přijede najednou v jeden den 3 miliony lidí a další miliony lidí protestují v dalších velkých městech, tak to už je síla, prostě, která je naprosto enormní. Takže uvidíme, já tady právě narážím hlavně na ta média, protože když se vrátím k 17. listopadu, tak já jsem se díval na reportáž České televize, Reportéři ČT. Ti natočili samozřejmě opět naprosto tendenční, jednostranou, propagandistickou reportáž o tom, co se dělo na té demonstraci 17. listopadu proti České televizi a za svobodný média. No a samozřejmě, že tam vyspovídávali jednu paní, která byla ale naopak na Národní třídě, jo, kde byli ty, já jim říkám, kravaťáci, a kteří tam šli oslavovat tu dnešní jakože rádoby demokracii. A ona tam oni tam spovídali nějakého profesora z Karlovy univerzity. A ten řekl, ale vždyť proti čemu ti lidé před Českou televizí protestují? Vždyť oni mohou vyjádřit svůj názor, oni mohou demonstrovat. Média alternativní mohou vysílat svoje zprávy, jak chtějí. Každý si může říkat, v podstatě podávat zpravodajství, jaké chce, to za socialismu nebylo možné. Jenomže ani tenhle z té Karlovy univerzity, ani Česká televize, ani kdo k tomu nedodá to B. Ano, my můžeme. My si tady můžeme vymlátit plíce, když to tak řeknu. Ale nad náma visí ten Damoklův meč trestních oznámení, postihů, vyhazovů z práce, veřejný diskreditace a podobně. A to už v těch médiích veřejnoprávních, ani těch mainstreamových nezazní. A to je ta obrovská manipulace a ta obrovská lež, která se v těch médiích objevuje, respektive díky tomu, že se tam neobjevuje ta druhá část těch informací. Tak za socialismu se říkalo, ano, u nás je svoboda slova, ale jenom jednoho. Mm-hmm. Protože jakmile to jedno slovo v svobodě řeknete, tak už potom nemusíte říct nic. Ale já bych se vrátil k té Brazílii. Mm-hmm. Ono to v té Jižní Americe vůbec není jednoduché, protože tam mají Američani především velký zájem na drancování těchto zemí. Brazílie se svými deštnými pralesy je jedna z největších dodavatel dřevní hmoty, kvalitní dřevní hmoty na světě. Tam každý den, a je tam všechny firmy, které těží dřevo v deštných pralesích, tak jsou americké firmy. I švédská IKEA tam koupila. Jistě, ale to jsou všechno v područí amerických firm. Ano. Ta IKEA musí poslouchat to, co jim řeknou ty Američané, to tam nadvládu mají, naprosto nadvládu. Takže to je ten důvod, proč potřebují, aby tam byl ten nohsled Bidena, Lulu. A druhá věc, jestli pak si ještě někdo vzpomenete z vás, našich posluchačů, jak jsme tady kdysi řešili Venezuelu a jejího lži prezidenta Guaidoa, kterého náš pan prezident uznal a pozval ho na hrad. Jak to dopadlo? No samozřejmě.
dopadlo to tak, jak to dopadnout mělo, jak si to přáli lidi. Ale ve Venezuele měl, jak on se jmenoval, teďka mi to vymatlo, vypadlo to jméno, ten prezident Maduro. Maduro. Tak ten měl výhodu na rozdíl od Bolsonara v tom, že ho podpořila armáda. Protože jakmile nepodpoří toho politika při takových záležitostech armáda, v podstatě ozbrojené složky, tak se žádný převrat nestane. Ano. A tam podpořili Madura právě armáda, no a Američani odtáhli z Venezuely třetího největšího dodavatele ropy na světě, odtáhli s dlouhým nosem. Udělali tam takovou blokádu, že tam byl hladomor v podstatě. Venezuelané to ustáli a teď se jim ta životní úroveň postupně zvedá. Totéž záleží přesně, jak si říkal Zdenku, jak se na to postaví armáda. Armáda není příznivě naložená vůči tomu prezidentovi Lulu. Já nevím, jestli se to může skloňovat nebo nemůže. To Lulu. Jo. Protože pokud by byla na jeho straně, razantně zasáhne, jak je to v jihoamerických zemích zvykem, proti těm demonstracím. Protože zachovává neutralitu, tak v podstatě slovy našeho pana ukrajinského premiéra vysílá signál, demonstrujte, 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 až bude demonstrovat celá země, tak my zasáhneme. To je podle mě takovýhle signál, to je. Může to být, Vladimíre, protože ta armáda, ona se skutečně zatím drží v tom stavu takový té neutrality, jo. Oni částečně něco řeknou, že ano, částečně, že ne, ale drží se jako kdyby zpátky. Ona, ta situace tam taky není úplně jednoduchá, protože i v té armádě jsou různý tlaky, jo. Tak jako ve všem, v každé struktuře. Ale co se týče Brazílie, tak Brazílie je pro USA i zásadní v tom, že v podstatě přes Brazílii nebo z Brazílie jdou do USA obrovské množství ropy, plynu a podobně. Jo. Tam to není vůbec jednoduché. Ono USA je na tom docela, na té Brazílii docela dost závislá, to za prvé. A za druhé, Brazílie má jednu obrovskou, ale obrovskou výhodu, kterou nemá možná žádnej stát na světě, a už vůbec ne takhle obrovský, že kdyby vydali jakýkoliv sankce nebo embargo na Brazílii, kdokoliv, kdyby ho celý svět uzavřel, ty Brazilci, oni jsou si úplně, ale úplně ve všem soběstační. V potravinářství, v energetice, po nábytek, po auta, prostě úplně všechno oni mají svoje. Oni by to přežili. Takže a tohle to Američani samozřejmě velice dobře vědí, velice dobře to vědí, proto je ta Brazílie pro ně tak důležitá. A já ještě jeden, já jsem viděl, nevím, kdo mi to poslal, ale viděl jsem jedno video právě z těch demonstrací v Rio de Janeiro, kde tam odhadovali 2 miliony lidí, aspoň teda to tak bylo v anglickém překladu. A protože Brazílie je jediný stát Jižní Ameriky, kde se mluví portugalsky. Ano. Jinak všude se mluví španělsky. A tam jsem viděl jednu zajímavou vězděnku. Stáli tam policajti úplně v klidu. Úplně v klidu. Koukali, jako kdyby se nic nedělo. To znamená, že ani ty policajti nedostali zatím příkaz od toho svého vedení, aby nějakým způsobem zasahovali. A neviděl jsem tam těžkou děnce. Ono totiž to je tady jeden obrovský rozdíl. My, když si vzpomeneme na vřádění těch teroristů od Black Lives Matter a ve spojitosti teda s Antifa, radikálně levicovými uskupeními a podobně, tak ti demonstrovali v uvozovkách tím, že všechno ničili, plundrovali,
v podstatě i zabíjeli, vraždili. Jako ve Španělsku například, tam to je známý. Ano, ale v Americe to bylo strašné. Ano. Kdežto ti Brazilci, oni nyní demonstrují, ale to jsou spíš obří karnevaly. To nejsou demonstrace, kde by probíhalo násilí. Oni, ti Brazilci, mají, každý z nich má, to je z moře z těch zeleno-žlutých vlajek jejich, a oni v podstatě nejsou, ač jsou ty demonstrace tak obrovsky masový, nejsou agresivní. Nejsou jediný zprávy o tom, že by někde došlo k nějakým, byť sebe menším incidentům. Jo. A zajímavá je ještě jedna věc, že třeba teďkon byl můj kolega z práce s jednou cestovní kanceláří v Jordánsku a v Egyptě a narazil tam na hodně z turistických skupin právě z Brazílie. A oni, ty Brazilčané, měli i tam na té dovolené ty vlajky. Mm-hmm. Oni to prostě mají úplně v srdci. Oni jsou vlastenci, ano. Oni strašný, obrovský vlastenci, to se vůbec nedá ani popsat, jako jo, já jim to teda strašně závidím, to se přiznám. A demonstrují i Brazilčani v New Yorku, v Londýně, prostě za hranicema. Takže tohle toto přesahuje prostě všechno. Bohužel Bolsonaro, ne bohužel, ale bohu dík, neudělal tu chybu, jakou udělal Donald Trump, kdy vlastně řekl těm demonstrantům, to bylo, jak byl ten Kapitol. Ano, útok na Kapitol. Tak on těm demonstrantům řekl go home. Ano. Jo, a to byla obrovská chyba, ale Bolsonaro, on se vůbec nevyjadřuje. On pouze řekl, že každý má právo na to demonstrovat a že on nebude nikomu, žádný straně, to právo na tu demonstraci upírat. A to bylo všechno. A v podstatě toto už není řízené prezidentem, jako to bylo, řekněme, spoluřízený Trumpem a podobně, jo. Tady to opravdu ti Brazilci sami od sebe. Víš, to ze spoda. Ano, skutečně ze spoda. Ano, skutečně ze spoda. A teďka, proč jsem říkal, že to má spojitost s našimi volbami? Protože po celém světě, a vidíme to v Brazílii, viděli jsme to ve Venezuele a v dalších státech, daleko od nás, tak se rozmáhá fašismus. Ano. Nic jiného než fašismus. Mm-hmm. To znamená, proč říkám fašismus? Násilné uchopení moci proti vůli národa, proti vůli lidí. Ano. Použití veškerých technických vymožeností, podvodů a bezskrupulózního postoje těch odpovědných úřadů. A toto se děje po celém světě. Protože tady máme, říká se něco jako globalisté. Já bych je rozdělil Zdeňku na dva a nejdřív se vrátím k tomu. U nás to bylo vidět u voleb v loni do sněmovny. Já jsem byl v tom volebním štábu, kde dostávali informace přímo od zdroje, ty politické strany zúčastnivší se voleb, a do poslední chvíle hnutí ANO mělo podstatně velký náskok. O ten má náskok stejně malým, po něco větším, ale taky zanedbatelným rozdílem, to získalo v posledních 10 minutách. V posledních 10-12 minutách najednou to spolu přeskočilo ANO. Ale ono to zase nemělo až tak, jako všechno bylo divné, protože ANO, i když bylo druhý, tak jestli si pamatujete, tak ono získalo víc poslanců než prý vítězná strana. No, protože to bylo tak podle těch krajů. Takže tady už tohleto manipulování, což je znakem fašismu, ano. Tak toto manipulování bylo už v těchto našich volbách a věřím tomu, že to bylo i v těch komunálních a senátních volbách. A tam, kde to Zdeňku vyjde takhle těsně, tam se ty hlasy dají zmanipulovat. Mhm.
kdyby byl býval prezident Miloš Zeman při své volbě druhého volebního období nezískal navíc 380 tisíc hlasů, ale dejme tomu 70, 60, 50 tisíc hlasů, tak by to taky chtěli zmanipulovat a možná by to zmanipulovali. Ale když už to bylo 380 tisíc hlasů, 300 tisíc, to už se zmanipulovat až tak zase nedá. Uhum. A tady jsme přesně u toho, před čím jsem varoval v tři těch sněmovních i komunálních a senátních volbách, že se musí volit tak, aby ten prostor pro ty manipulace dostali tihleti lidé co nejmenší. Takže já jsem strašně zvědavý, jak ten boj v té Brazílii dopadne, protože on by to mohl být zjenku precedent. Ano. Už si vím, jak posílilo vlastenecké hnutí v Jižní Americe vítězstvím Madura při té, kdy tam dokonce posílali ze sousedních států vojenské jednotky proti ním. Jo, Američani tam překročili hranice, střílili tam do venezuelské armády. Takže jsem hrozně moc zvědavej. A při té prezidentské volbě tak bychom měli projevit put sebezáchovy. Protože podívejme se, teďka tu odbočuju ta souvislost, jaká je, podívejme se na ty tři, koho tam ten mainstream prosazuje. Zase je to velice sofistikovaný, Zinku. Pavla, Nerudovou, Fischera. No to je jedna banda. A oni to mají takovou taktiku, kterou vypracovali už začátkem minulého století Američani, že dají do demokratů a republikánů svý lidi. A pak se lidičky perte, pak se lidi hádejte, ať vyhraje ten nebo ten, stejně je to náš člověk. Tady, ať vyhraje Nerudová, nebo Pavel, nebo Fischer, je to jedna banda. Jediný vlastenecký kandidát, který zbyl, je Jaroslav Bašta. Je potřeba, aby si to lidi říkali mezi sebou. Je málo vidět. My se budeme snažit Jaroslava Baštu prezentovat na našich stránkách, jen co to Martin Dukát zařídí, protože já to neumím. A budu ho sem zvát, bude tady příští sobotu, od zítřka za týden, protože to je jediný den, kdy má volno. Jinak on i v neděli má akce, takže jediný den, kdy si chtěl odpočinout, byla sobota, no a já jsem ho teda znásilnil na tu sobotu a vyšel k nám. Takže na to si musíme dát pozor, protože ten nástup manipulace s lidmi, ovládání lidí, ten je bezbřehý a obrovský. Musíme si na to dát pozor, jinak s náma bude konec. Já naprosto, Vladimíre, s tebou souhlasím. Já jsem osobně chtěl volit paní Vitáskovou, ta ale samozřejmě vypadla z té volby. Nicméně já samozřejmě budu volit pana Baštu, protože tady není nikdo jiný. Tady prostě nikdo jiný není. Teďkon samozřejmě lidi se hodně přou o Babiše, jestli Babiše volit ano nebo ne. Pro mě by to byla samozřejmě velice nepříjemná, řekněme, volba, kterou já absolutně nepreferuju. Nevím, jak dopadne to první kolo. Nevím. A upřímně se přiznám, nedokážu říct, koho bych volil v tom druhém, pokud by se tam pan Bašta nedostal. Jo. To prostě nevím, ale... Já už to mám jasno. Já jsem si to analyzoval a pokud by se... Já bych si přál, moc bych si přál, protože budu Jardu Baštu volit taky. Ano. Moc bych si přál, aby se do druhého kola dostal. Pokud by se tam Jaroslav Bašta nedostal a dostal by se tam kdokoliv z té silné trojky a Andrej Babiš, tak nezbyde mně osobně nic, než volit menší zlo. A to je Babiš. A vysvětlím proč. Uvědomte si jednu věc. Babiš je taky poplatný Evropské unii. Bruselu. Protože tam má velkou fabriku, je zadlužen u Deutsche Bank a u Bank of England. A kdyby šel ostře vlastenecky proti,
no tak by ho zničili a to nemůže. Na druhou stranu je velká výhoda pro nás, pro Čechy, že on tady má největší potravinářskou firmu a on potřebuje, aby ta firma prosperovala, to znamená, aby lidi měli peníze na to kupovat jeho produkty. A tak bude lavírovat, jako to dělal. Bude se snažit okecat Evropskou unii nějakým způsobem, okecat nějakým způsobem českého spotřebitele, ale každopádně se bude snažit, aby nenechal zničit českého člověka finančně, protože by přišel, by zkrachoval, by přišel o firmu, protože on je závislý na českém trhu, Agrofert a ty jeho firmy. Takže pro nás, pro lidi, kteří bychom nejradši, aby tam byl vlastenecký prezident, ale kdyby to přišlo k tomuto konci, tak než tam volit generála Pavla, který je absolutně nedůvěryhodný, nebo paní Nerudovou, Čaputovou. Čaputová je, ale Zdenku vysvětli mi, nebo toho Fischerovi ani nemluvím. No to vůbec. Ale vysvětli mi jednu věc. Proč se vůbec nehovoří o tom, z jakého důvodu byla paní Nerudová, Čaputová dvě, odvolaná z místa rektorky Mendelovy univerzity v Brně? No, protože vůbec se o tom nehovoří. No, protože to jsme zase u těch médií a u toho jejich lhaní. Jo, tam prostě ty média vypouštějí jednostrannou propagandu, protože jí prostě chtějí za každou cenu prostě protlačit do té volby a samozřejmě mediálně a veřejně nesmí na ní být skřiven vlas, že? Takže ono totiž to, nevím, jestli si to posluchači nebo vůbec lidi jako celkově uvědomují, ale například veřejnoprávní Česká televize, ona už se dávno nechová jako médium, který tady zprostředkovává zprávy, publicistiku, zábavu a podobně. Česká televize se tady chová jak autonomní, samostatná politická strana. Když si toho všimnete, je úplně jedno, kdo byl u moci za ty poslední, já nevím, 20 let, ale Česká televize, hlavně po tom převratu, že jo, když tam ta Bobošíková a Hodáč a tohle. Když to uchopili ty zaměstnanci, ano, a udělali si pro sebe. Tak v podstatě ona jede vlastní politickou dráhu, která je přímo úměrná pouze s tím politickým směřováním nejen Evropské unie, ale jak říkáme těch globalistů. A v podstatě oni pranýřují anebo vychvalují jen toho, nebo toho, kdo je právě u moci právě podle těchto z těch kritérií, jestli jsou teda pro ten prosystémový, anebo jestli se nějakým... Jsou pro bruselští, anebo nejsou pro bruselští. A samozřejmě roli v tom hraje i to, že Česká televize má samozřejmě smlouvy s Evropskou unií a pobírá dotace, finance, peníze, takže Česká televize, pokud někdo tvrdí, že je nezávislá, tak už jenom tady z toho principu, že je někým placená, aby vysílala v jeho zájmu, tak samozřejmě to je smysl, že? On se prořekl nějaký prosystémový člen Rady televize. Já teďka nevím, jestli to byl ten Šarapatka nebo někdo jiný, to si nepamatuju. Vím, že to byl prosystémový člověk, ano, který se prořekl v jedné televizní debati, proč ta Česká televize se chová jaková. Česká televize plní přesně normativy Bruselu Evropské unie. Takže to není česká nezávislá veřejnoprávní televize, ale bruselská. Ano, ano. Tam jinak, musíme takhle koukat. Ano. Jinak, Vladimíre, tohle nebylo v televizní diskuzi, ale tohle přímo zaznělo na té radě při tom jednání, radě, kde on se prokecnul a někdo to nahrál a pak to pustil ven. Jo? No, já jsem to viděl na videu. Jako. Ale jestliže to někdo se zveřejnil takhle, tak je to možný. No. No. Já jsem tam neseděl na té radě, ale viděl jsem to právě. Jo, ale, to viděl, no. Takže to je naprosto jasné, jak to chodí.
No a co se týče toho nezávislosti médií a cenzury, my máme v listině práv a svobod článek 17, že cenzura je nepřípustná. Máme to v ústavě. A co se děje? A ještě jednu zděnku, takovou poznámku k Babišovi. Mm-hmm. Za Babišovy vlády není můj šálek kávy. Já jsem tady měl pořad, když se dostal k moci, jak Babiš k milionům přišel. A byly to teda opravdu drastické záležitosti. Takže to není můj šálek kávy. Nicméně pořád lepší Babiš než váleční štváči. Nerudová, Fischer nebo Pavel. Tak, co jsem to říkal, teďka jsem odbočil. Chtěl jsem mluvit o Babišovi, že to není tvůj šálek kávy, že se k němu musíš ještě vrátit. Jo. A teďka, jo, k tomu, abychom si uvědomili, že za Babišovy vlády, za jeho premiérování, byl ministrem vnitra taky pěkná mrcha. Hamáček. A přesto se za vlády Andreje Babiše a ministrování vnitra pana Hamáčka, který vymyslel předsudečnou nenávist a já nevím, co ještě, nezatýkali, nevěznili a nepronásledovali lidi z Alternativy a nepronásledovali se lidi z alternativních médií, protože se přece jenom ctila ta svoboda projevu. Kdežto okamžikem nástupu tyhle ty vlády se to naprosto změnilo a je to jasně, to vyplývá v našem případě, kdy my v roce 2020 vysíláme pořad starý 80 let událost a za Hamáčka se nic nedělo. Ale přišel tam Rakušan a okamžitě půl roku potom, jak byly volby, tak jsme byli vyzvaní k tým a dokonce nejvyšším národní centrála pro boje proti organizovanému zločinu. Jo. Půl roku potom, co nastoupil. To znamená, ať byl Babiš jakýkoliv, přece jenom se snažil aspoň o zdání jakési demokracie. Kdežto tato vláda, tou 108, ta už kašle naprosto na všechno a úplně kašle na lidi. Ano. A teď si vem, že budeme jako lidi před volbou. Buď Nerudovou, která by byla ještě horší možná, protože ženský jsou neštěstí takhle vysoké funkci. Podívejme se na Čaputovou. Ano. Nebo Pavel, nebo Fischer. Já bych spíš řekl, že se tam bude hrát mezi Nerudovou a Pavlem a já osobně bych si vsadil na Nerudovou. Já taky. A Babišem. Mm-hmm. Budu volit Babiše. Mm. Já to říkám dopředu, já už jsem si to rozhodl. Mm. Ale otázka by byla, protože proti Babišovi půjde už v prvním kole šílená antibabiškovská, řekl bych, averze. Ano. Proč? Vždyť je to globalista. Proč? Právě proto, co jsem říkal. On je globalista, ale on musí zachovat Čechy. Protože jinak by tady nemohl podnikat. Ale Zdenku, co by si dělal, kdyby tam byl, se dostal, nedej bože, Pavel a Nerudová do druhého kola? No, to je teda otázka. Já bych nešel. No, máš to vyřešený. Ať si to vyřeší potom ty jejich příznivci teda. Přesně tak, protože já nemůžu dát vlastně ani jednomu z tohohle toho člověka. Mně by to svědomí nedovolilo, no. Já bych jo, to nejde. Protože tady to totiž je úplně jiný v této prezidentské volbě přímá volba. Tam, když ten hlas tam není, no tak tam není. Není to jako v těch parlamentních volbách, kde ten hlas, který se dalo těm stranám, které se nedostali do té sněmovny, bylo jich 1 170 000, tak ten nepropadl. Ten šel do druhého strukutínia. A z toho vznikly mandáty, počet mandátů. A podle toho zákona nejvíce mandátů získává největší vítěz voleb a největší strany. Takže lidi, kteří paradoxně ve sněmovních volbách volili proti pětikolce a nechtěli z nějakého prostého důvodu volit SPD,
fakticky napomohli tím získáním v tom druhém skrutiniu těch mandátů, napomohli vítězství té pětikoalice, přesně to, co nechtěli. Ano. U prezidentských voleb to zkrátka není. U senátních taky ne. Tam platí jeden hlas a když není, tak tam zkrátka není. Jasně. No, jinak, když mluvíš o tom Babišovi, tak mě samozřejmě Babiš neuvěřitelně zklamal v přístupu v té takzvané pandemii, která se nám teďkon vrací pomalu zase opět do hry. Já se k tomu hned dostanu, protože to je strašně důležitý téma, který jsem chtěl, Vladimíre, s tebou ještě probrat. Ale i přesto, že on tuhle tu hru odpornou, která bude stát možná milion lidí s rakovinou v Evropské unii život, jo, tak jí hrál v podstatě společně, tak za tu dobu on nenapáchal tedy takový škody finanční, ekonomický, jako za toho půl roku tahle sta pětikolka teďkon. To není omluva, to je fakt, jo, ale říkám, mně osobně prostě strašně vadí, že ten Babiš na tuhlectu pandemii, kdyby to řešil tak, jak to řešili Švédi, kteří neměli téměř žádný restrikce po celou dobu té pandemie, takzvaný, jo, tak si myslím, že by to bylo, a chtěl by hrát s nima tuhle tu hru, protože to byla globální politická hra a stále je, jak teď konce dozvíte všichni, tak samozřejmě asi by měl možná víc, já nevím, příznivců, nebo by byl víc, jako, ale to už je na něm. Já ti řeknu, než budeš pokračovat, určitě. Jeden případ. Jeden příklad, a ten u toho jsem byl velmi blízko. Ano. Po minulých volbách v roce 2017 už probíhala jednání mezi ANO Andreje Babiše a Tomiem Okamurou SPD o koaliční vládě. Mm-hmm. Tehdy dali dohromady s podporou, tichou podporou komunistů, by dali dohromady bohatě většinu. Protože Babiš nechtěl jít do koalice se socanama. Za to, co mu dělali. Tak on se s Hamáčkem úplně nenáviděl. Já to vím osobně, protože jsem byl u jednoho konfliktu mezi nima. Babiš Hamáčka nenáviděl a můžu vám říct to, co jsem ještě nikdy nikomu neřekl. Hamáček a ČSSD tehdy ANO a Babiše vysloveně vydírali tím, že mu neustále vyhrožovali, že rozpustí tu koalici a vlastně nechají padnout vládu, když prostě částečně nebudou plnit ty, nebo hlasovat pro ty návrhy určitý, který měla ta ČSSD. A takže to jenom tak jako... No ale... Tohleto bylo až podpozději. Mm-hmm. Už to jednání docházelo do fáze, kde si projednávali styčné body, kde ANO ze svých pozic muselo ustoupit, kde SPD muselo ustoupit při zachování hlavních bodů té koaliční smlouvy. Když najednou dohodli se, a to vím přesně, protože jsme se o tom dohle bavili, mm-hmm. že se v pátek se sedělo, a že se v pondělí sejdou a podloží se na stůl vypracované teze z těch SPD a ANO návrhu koaliční smlouvy. Pak se bude oslovovat ta třetí strana, tedy ten tichý společník, abych řekl KSČM. To bylo v pátek. V pondělí telefon pana Babiše Okamurovi. Měl jsem telefon z Berlína. Všechno je jinak. Ruším dohodu, budu jednat s ČSSD. Uh-huh. Volala Merklová uh-huh. a Babiš musel poslechnout, protože kdyby neposlechl, tak v Německu zkrachuje a tady ho zničej. Uh-huh. Proto se musel dát dohromady s nenáviděnou sociální demokracií, uh-huh. která měla pitomých 7 poslanců. Uh-huh.
No a to je právě nevýhoda a problém těchto těch oligarchů, že jsou vydíratelní přes ty svoje peníze. Ano, ale já jenom říkám ten důvod, proč to nedopadlo tehdy a proč museli jít s těma socanama. No víš o tom, že socani mají v dlouhodobém volebním programu, tom dlouhodobým, velikým, ne v nadké volbám, tak tam mají podporu NVO. Vím a nepřekvapuje mě to, protože sociální demokracie jako taková v Evropě měla tuhletu agendu už minimálně ve 20. letech minulého století, ještě dřív možná, jo, kdy oni byli první sociální demokrati, kteří přišli se sjednocenou Evropou. To chtěli v roce 1925 už. A Dick Schulz, bývalej předseda Evropské komise, tak ten taky, než byl vyměněný teda tou von der Leyno, tak sám taky prohlašoval na tom sjezdu nějakým výročním německých sociálních demokratů, že do roku 2025 ke stýmu výročí už bude Evropa sjednocená. Takže sjednocená Evropa, pan Evropa, nebo nazývejme to, jak chceme, Spojený státy evropský, tak tohleto to nevymysleli národní socialisti, to nebyla nějaká Hitlerová jako novinka, ze kterou by přišel, tohle chtěli už před ním právě v tom Německu zavést sociální demokraté. A je to plán NVO, který samozřejmě... Přijeli Kalergiho plán. Tak, ono, když se člověk podívá na heidelberský usnesení z roku 1925, v Heidelbergu se konala v roce 25 velký sjezd, tak tam v podstatě je úplně všechno, co my dneska zažíváme. Že já už jsem o tom vyrádu taky mluvil několikrát. Tam je migrace, tam je multikulturalismus, tam je gender, tam je to tam jinak formulovaný, protože v té době se to takhle nenazývalo, že, ale... Podstata byla stejná. Ono to už je několik set let stará, ta myšlenka. Že jo? A teďka jsme se dostali, bohužel, naše generace se dostala do té poslední fáze, kdy se to urychluje. A je teda na lidech, aby se bránili, ale oni se lidi bránějí. A teďka my si začal mluvit o té pandemii. Já jsem tady měl přednedávnem paní doktorku Pekovou. Ano. A ona sleduje, protože umí perfektně anglicky, včetně odborných termínů, to je největší problém, jo, vždycky. Jasně. Ty odborné termíny pro neznalýho člověka, který se umí domluvit jenom tak běžně, tak ta tvrdí, že nad covidem se pomalu zavírají vrata, protože ve Spojených státech už byl obžalován Fauci, už byl obžalován Pfizer, už vylezlo na povrch a je to v lékařských časopisech běžně psaný, říkala paní Peková, že Pfizer testoval tu vakcínu na těch lidech, na těch milionech lidech po celém světě, protože ta jejich nějaká vedoucí přiznala, že nikdy na vakcínu proti covidu neproběhly předepsané klinické zkoušky. To je jedna věc. Je tam řada případů a už hovoří než v jeden, dva, už se přidává víc amerických lékařů, ale i lékařů z celého světa, kteří žalují nebo podporují tu žalobu tím, že lidi, kteří se nechali oočkovat, takže ten covid mnohdy s fatálními důsledky opravdu dostali, na rozdíl od těch, kteří se očkovat nedostali, nenechali, covid dostali, mnohdy tedy těžkej, ale přežili. Ale ti lidé s očkováním nepřežili. Takže paní doktorka si myslí, že už to takový nebude, i když se německý novináři snaží, já jsem čest Německu někde, nevím, z kterých novin to bylo, čet jsem to tam někde, že se teďka objevila nějaká nová, velmi nebezpečná a hodně nakažlivá mutace divoký pes. Oni těch mutací mají několik do měsíce, jo, to vždycky, co Lauterbach, prostě, jak se asi vyspí,
Tak podle toho si vymyslí nějakou novou mutaci, nebo nevím, jak oni to tam dělají. Je pravda, že Německo v celé Evropě, bavíme-li se o Evropě, tak jede tu v podstatě tu agonii, jo, tu křečovitou pandemickou agonii prostě dál. Je úplně na prvním místě v Německu, tam prostě, tam ano, nemusí tam člověk na ulici mít roušku, nemusí mít v obchodě, ale ve vlaku musíš, v tramvaji musíš, pořád tam to neskončilo, jo, a je to snad jediná země v Evropské unii, Itálie, která to má. A Itálie, no tak to je... Teďka se to snad za mnoho nemění. Změní, uvidíme. Uvidíme, ale to Německo, tam to můžu popsat, protože že jo, tam vím, jak to tam chodí. A není to ale vůbec žádná náhoda. Jenom to vezmu tedy v rychlosti. Před týdnem a půl necelým se sešly státy G20. Bylo mezi nimi samozřejmě Německo, Čína, Rusko, USA a další, kteří se dohodli na tom, že zavedou digitální očkovací průkazy. Ty digitální očkovací průkazy budou mít tu funkci, že budou vlastně fungovat, můžu to připsat jako výjezdním doložkám. Ten, kdo nebude mít veškerá očkování doporučená WHO plus podmínkou COVID-19 očkování, nepodívá se už nikdy v životě za hranice státu. To se píše v článku 23 a v článku 24 se potom uvádí, že to očkování, nebo že v podstatě ne očkování, ale že se zavazujou ty státy k tomu, že budou potírat takzvané dezinformace a že budou samozřejmě... že jediný relevantní informace týkající se pandemii, protože oni počítají s tím, že budou další pandemie, tak že prostě jedině oni budou mít tu pravdu. A jestli dovolíš, Vladimíre, není to dlouhý, ale já ti chci odcitovat jenom pár větiček od novozélandské premiérky Jacindy Ardernové. Já to video i mám, jak to tam říká, a ona vysloveně k tomuto summitu řekla: uvědomujeme si důležitost boje proti dezinformačním kampaním, kybernetickým hrozbám a online zneužívání a zajištění bezpečnosti infrastruktury připojení. Plánovaný standardizovaný očkovací průkaz podle standardu WHO by proto měl být doprovázet snahy intenzivněji bojovat proti dezinformacím, protože koronavirová pandemie ukázala, jak se přes veškeré společné úsilí států, korporací a pozor, filantropů, mohly opakovaně šířit informace, které masivně odporovaly oficiálnímu názoru. A Jacinda Ardernová k tomu řekla: pokud to od nás neslyšíte, není to pravda. Všechno ostatní ignorujte. Budeme i nadále vaším jediným zdrojem pravdy. Fašismus. To je to, když jsem to... Já jsem nevěřil tomu, že to řekla. Opravdu jsem tomu nevěřil. Ale když jsem slyšel to video, tak ona to skutečně takto slovo od slova řekla. Ale co se divíš? To je fašismus. Co se divíš? Podobně to má kromě Nového Zélandu, to má i Austrálie. Ano. My máme z posluchače, dlouhýho věrného posluchače Antonína Vávru z Melbourne, ty mi pravidelně posílá, děkuju za to, jestli nás posloucháte, tak mu děkuju za ty informace. A tam už je ta Austrálie totálně pod vlivem NVO, stejně jako Nový Zéland, stejně jako Kanada a stejně jako Spojené státy. A k tomu se mílovými kroky blíží Německo. A tyhle ty státy v podstatě na rozkaz těch, já říkám, že čelo ty pyramidy, to jsou bankéři, kteří ovládnou svět, nebo ovládají svět, tak ty musí dělat to, co jim nařídějí. A je na lidech, jestli to budou poslouchat, nebo nebudou poslouchat. Kdyby se ty lidi, ale zase,
nemůžou se lidi zbouřit a svrhnout vládu. Jo, a teď se vrátím naposled, k tomhle se ještě vrátíme, ty po přestávce, ale teďka ještě se vrátím jenom k jedné věci. Já jsem byl překvapený postojem pana Vrábela k manifestaci, jak říká pan Štěpán, 26. teda zítra, kde on se od toho distancuje a mluvil tam takovým způsobem, že mnoho posluchačů, kteří ho poslouchali a jsou to jeho příznivci, tak mi potom psali, pan Vrábel mi říkal, abychom, nám říkal, abychom tam nechodili. On to neřekl doslova, já jsem to poslouchal. Ale vážení, abychom nebyli takový ovce, jako chce udělat z Novozélanďanů paní premiérka, abychom nebyli takové ovce, jako dělají Australani ze svých lidí, tam bez očkování ani nechtějí oddávat, tak pojďme podpořit demonstraci nebo manifestaci těch odborníků, ať si pan Vrábel říká, co si říká, protože ti odborníci říkají cestu. A tam, kde je cesta a je i vůle, tak je potom úspěch. Tam, kde se mlátí prázdná sláma, kde se nenastíní cesta, tedy anglicky znosně řečeno, jak na to know-how, a kde se neřekne, jak na to, tak tam se nic nezmůže. Protože já tvrdím jednu věc, a už končím, aby si mohl něco říct. Pořádku. Žádná největší demonstrace nesvrhla žádný režim. Demonstrace v 89. roce nesvrhly režim. To bylo jenom divadlo pro lidi. To bylo dávno domluvený. Jediný, kdo může, co můžou ty demonstrace zmoci, a je to velmi důležité, je vystrašit vládu, že by ti lidé mohli taky vzít cepy, sudlice, zaspívat si Kdož tu božuj bojovníci a vyrazit na steč. Tak to má ten důvod. Ale samotný akt donucení této vlády, pádu této vlády, mají v rukou politici. A pokud budeme na ty politiky nadávat, ať už jsou to z SPD, nebo z ANO, nebo z, no, žádná jiná opozice tam není, tak si jenom podřezáváme pod sebou větev. Já s tebou naprosto souhlasím, Vladimír, já na tu demonstraci zítra samozřejmě jdu, protože já jsem vlastně toho názoru, že ti odborníci jsou jediní, ale opravdu jediní, kteří mají nějaký jasně daný plán vyvedení České republiky z těch problémů, ve kterých my se nacházíme. A hlavně zejména zabránění ty šílené katastrofy, do které nás, a tady řeknu natvrdo, díky Němcům hlavně, přímo, žene Fialova vláda. Ty jsme jejich kolonie, tak... Takže já jako tenhle ten názor nikdy nezměním, ať se kdo chce hádá s každým, já si vážím každý týhle svý aktivity, ať samozřejmě jsou to Ladislava Vrábela, ty demonstrace podporuju, ale stejně tak podporuju i ty odborníky a nezměním na to názor a zítra tam určitě budu a budu rád, když tam přijde co nejvíc lidí, protože, a to je poslední věc, to si nemůžu odpustit, já jsem dneska poslouchal jedno komerční rádio, velký komerční rádio, který vysílá zejména českou hudbu. A byl jsem naprosto překvapen, protože tam zaznělo několikrát během hodiny, co jsem ho poslouchal, že zítra, ať si řidiči dávají v Praze na Letné pozor, protože se tam bude konat velká, ne velká, obří protivládní demonstrace s několika statisíci účastníky a že se tedy dají očekávat v těchto místech samozřejmě dopravní kolapsy. Na mě to působilo tak, jako kdyby tohleto rádio, které vysílá tu českou muziku, skrytě dělalo na
tu demonstraci reklamu. Tak řekni, co to bylo za rádio. No já nevím, jestli můžu. Může. Jo, no, bylo to rádio Blaník. Já jsem si to myslel, že to byl Blaník, ano. Ano. Ano, jo, takže to mě to úplně vyrazilo dech, jaký slova tam volili, protože oni to řekli tak, jak jsem to říkal já. Takže uvidíme a rozhodně teda se na zítřek těším. Tak, vážení přátelé, my si teďka dáme se Zdeňkem 4 hodinky přestávku, pustíme pěkný písničky, jsem vybrali nějaký takové ty k tématu. Ano. No a potom už si budeme pokračovat povídání, no a můžete se zapojit do našeho vysílání i vy. Takže za 4 hodinky naslyšenou. Tak, vážení přátelé, máme po přestávce a já tady ještě jednou ve studiu Beta vítám Zdeňka a jsem rád, že tady zase sedíme. Tak, já moc děkuju, Vladimíre, za pozvání, samozřejmě já jsem taky velice rád, že se vidíme opět osobně a zdravím samozřejmě i naše posluchače. Ty jsi tam měl připravený, Zdeňku, ještě jednu velice důležitou věc, tak bychom ji měli probrat. Ano, protože se objevila v německých médiích zpráva, která pojednává o největších hedžových fondech Elliott, které očekávají a přiznávají to zcela veřejně, že svět bude čelit nejhorší finanční krizi od druhé světové války a že hrozí, pozor k tomu, i naprostý sociální kolaps. A oni tam, a to je na tom to nejzajímavější, oni tam jako důvod tohodle z toho finančního kolapsu, inflace a těch problémů, tak udávají a jako viníky hlavní příčinu udávají dlouhotrvající špatnou politiku centrálních bank. A to je věc, když to vztáhnu na Německo, před kterou ještě před vznikem AfD právě varovali lidé, kteří potom v tom AfD začali působit a jsou tam do dneška. Proto je na tuto stranu, je tato strana diskreditována, stejně tak jako všechny vlastenecké strany a samozřejmě jsou proti ní vedený prostě různý věci. A samozřejmě je zajímavý, že ty hedžový fondy Elliott, tak ti přímo přiznávají, že právě ty centrální banky jednaly nečestně. Já bych řekl, že oni jednali kriminálně. Jo? A místo toho, aby byli potrestáni ti, kteří ty centrální banky vedou, ať je to Lagardová, ať to, když se bavíme o Evropské centrální bance, ať je to Lagardová, ať to byl přední Draghi a podobně, tak ne, prostě jede se dál a podporuje se to, tato kriminální, obrovská kriminální činnost. Takže to je jenom taková zajímavost ještě, kterou jsem měl jako pro dnešek připravenou. Já už jsem to tady říkal v souvislosti s těmi bankami. My tady v České republice moc dobře známe banku, japonskou banku Nomura, protože ta udělali veliký podvod na tu IG banku. Tady to byl podvod, který jsme zaplatili my všichni z našich daní. A ta vydala nedávno prohlášení, tato japonská, jedna z největších světových bank, Nomura, o tom, že České republice, Slovensku a Polsku hrozí při současné situaci měnová katastrofa. To znamená, že nám hrozí, já tomu říkám, argentinizace těchto států, krach. On ten krach už byl v Řecku. Ano. Protože tady se to neříkalo, protože to je eurozóna, Evropská unie, ale Řecko finančně zkrachovalo. A zároveň ale muselo platit Německu šílené peníze za nové torpédoborce, za nové válečné lodě a za letadla. A to museli, protože to bylo nasmluvané. No takže to dopadlo tak dalece, že
nebyly vypláceny důchody, nebylo na důchody, byly tam masové sebevraždy důchodců. Tam třeba jsem se dočetl tehdy, že na tom v řeckém náměstí tam se najednou za sebevraždilo 5 lidí, jo, současně. Důchodci, protože trpěli hladem, nedostali důchod, neměli našetří na nic. Řecko nakonec přišlo o největší přístavy, největší třeba dopravní cesty, železnice, letectví, ostrovy prodává. To znamená, že Řecko už dneska v podstatě je na tom ještě hůř než Česká republika, protože my ještě tady máme území, oni už nemají území. A toto hrozí tedy Česku, Slovensku a Polsku, podle Nomury. A je to v důsledku energeticky vlastizrádné činnosti, říkám já to. Oni to tam nenapsali. Ano. Oni napsali špatné ekonomické rozvaze. Mm-hmm. Jo? Protože v České republice konkrétně, pokud by se nevyměnila vláda a ta současná běžela ve stejných kolejích, tak nám hrozí 80% inflace. Hrozí zavírání velkých průmyslových komplexů, fabrik. Například Škodovka uvažuje, ta Volkswagen uvažuje, že Škodovku zavře a kompletně převede výrobu do Číny a Španělska. No, Seatu. Jo, protože Seat to je taky Volkswagen. Jo. Teď si vemte, tam dělá 40 tisíc lidí, včetně těch subdodavatelů. Takže tady se očekává až 50% nezaměstnanost. A další věc, a to neříká Nomura, to říkají odborníci, já to znova zopakuju, Zienku, Česká republika je naprosto výjimečný stát v Evropské unii. My máme jedny z nejnižších mest, my máme jedny z nejnižších důchodů a my máme jedny z nejnižších sociálních dávek, ale přitom máme jedny z největších úspor. Hmm. Protože Češi byli zvyklí z minulého režimu myslet na zadní kolečka a je to dáno tradici. Pamatuješ na ten seriál o tom, já nevím, jak se to jmenovalo, bylo to o Ostravě, o gruntech, jo? Ano. Jak chtěla ubránit. A tohle to je zakořeněný v českém národu. Tady se dědí po desetiletí, staletí. Domy opravujou se. A my máme 2,5 bilionu korun úspor občanů. Hmm. A to ty papaláši ve vládě vědí. Proto nedělají nic proti tomu, aby ty peníze z lidí dostali kvůli těm energiím. Hmm. Navíc tady máme 2,5 milionu soukromých objektů v soukromém vlastnictví. Domů, chat, chalup. 2,5 milionu, nejvíc z celé Evropy. Nikdo nemá takové vlastnictví. No to nás musí o to připravit. Hmm. No a tak je to naplánovaný, že ti lidé nebudou moci uplatit ty všechny náklady. Od nového roku to půjde opravdu hrozně nahoru. Mm-hmm. Nejdříve to budou sanovat ti, kteří na to mají, ty úspory, tak to budou sanovat těmi úsporami. A pak, až to dojde, no tak přijdou o baráky. Mm-hmm. Jo, takže oni je tam třeba nechají bydlet, ale už je nemůžou zdědit děti. To znamená, že děti nebudou mít kde bydlet, nebudou se rodit děti a bude to likvidace českého národa jako takového. Mm-hmm. Tohle to si musíme uvědomit. To nám tady reálně hrozí. Hmm. A tohle to je jedna z tezí NVO a to je zrušení soukromého vlastnictví, zavedení takzvaného sdílení, ano, a sociální rovnosti, tedy to znamená, nikdo nebude mít nic. Tak. Jak to řekla Jana England Hrušková, ona už si to nepamatuje, že to řekla, si na to pamatuju, je to tak 5 let dozadu, všichni budeme opět stejně chudí. A když o tomhle s tom mluvíš, tak mě ještě jedna velice důležitá věc napadla k tomu článku o těch hedžových fondů, to myslím bylo,
že co se týče majitelů nebo těch vedoucích představitelů firem, tak oni si zvykli na to a dělají obrovskou chybu. Oni plánují dopředu s tím, že počítají, že ta krize bude vždycky krátkodobá. A nedělají to jenom firmy. Když si toho všimneme, tak takhle přemýšlí i většina, stále ještě i většina lidí. Viděli jsme to i u té takzvané pandemie, kdy prostě lidi říkali, tak to je jenom krátkodobý, to nějak přežijeme a pak se zase vrátíme a pak zpátky. Dobře. Ne, už se nikdy nevrátíme. A u těch firem je to katastrofální, protože oni ze dne na den, opravdu ze dne na den, najednou zjistí, že už ta firma jako nemůže dál, že už neexistuje. Jo, takže bohužel prostě jsou navyklí lidi už na nějaký systém, na nějaký mod, na nějaký režim, podle toho jedli, podle toho plánovali, podle toho samozřejmě dělali všechno, ale doba se změnila a ty lidi se tomu nedokážou prostě přizpůsobit, ani ty firmy tak rychle. Ale oni si to ani neuvědomují. Ano. Tady jsou takzvaná Overtonova okna. Mm-hmm. To se vydá článek, myšlenka, každý člověk řekne, to je kravina, to je nesmysl. Mm. Ale za nějaký čas se ozve jiný podobným, pak se o tom začne hovořit a pak se z toho stane faktum. Ano. A to jsou ty otevíraná Overtonova okna. Podívej se jenom na to, jak se teď začíná hovořit o tom, jak je, a vědci to samozřejmě podporujou, jak je výhodné jako potrava pro lidi velmi bílkovinově a výhodná brouci a hmyz. Ani my o tom nemluvíme. Jo? Hmm. A navíc, já jsem četl takového stati jednoho opravdu entomologa, a nebyl to Konvička, jo? Nebyl to Martin Konvička, byl to někdo jiný, který napsal, že to je naprostý nesmysl, protože ty brouci a červy a všichni ty mají v sobě chitin. Jo, to je z toho se tvoří, z toho tvrdý krovky a tyhle ty věci, ale oni to nemají jenom v těch krovkách, oni to mají i v těch tělech. Mm-hmm. A ten chitin je chitin. No to je jedno, že to mají nějakou tu látku, je neodbouratelná a rakovinotvorná. Aha. Protože se neodbourává a vyrovnává a podporuje vznik rakoviny. Aha. Takže ti, kteří říkají, no tak se naučíme říct brouky. No to je všechno dělané na to, abychom přestali jíst to, k čemu v podstatě nás příroda vytvořila. Ano. To je proti přírodě všechno tohleto. Mm-hmm. Je. Je. A ti lidi jsou pořád v klídku. Místo toho, aby tady jako v Brazílii byly 100 milionové, tak tady u nás milionové demonstrace, protože nás není 200 milionů jako Brazilců, tak je to v klídku, ale ono to maso opravdu nebude. Nebude. Nebude, protože samozřejmě ta zemědělská politika, společná zemědělská politika pro roky 2024 až 2027 je naprosto likvidační. Likvidační. A tam už to přežije opravdu jen málo kdo a jen ten, který v podstatě se dokáže nějakým způsobem přizpůsobit těm šíleným nařízením Evropské komise. Jo. Ale ono to bude pokračovat, Zdenku, tak, aby to nebyly možný přežít nikdo. Uh-huh. Jo, oni prosadějí nepodmíněný příjem, prosadějí digitalizaci měny, prosadějí, protože mají moc. Ano. Oni mají moc, mají peníze, všechny peníze světa a hlavně mají armády, mají policie, mají ozbrojené složky. Pokud ozbrojené složky v jakémkoliv státu, v jakékoliv snaze o změnu systému, nejdou s těmi lidmi, co chtějí tu změnu, tak se ta změna nestane. Vem si 89. rok, kdyby vojáci a policajti nedostali příkaz se držet zpátky,
No tak se nic nezměnilo, jenomže to je jiná otázka, tady to bylo připravované leta dopředu. Ano. Ale toto, co nás teďka chystají, tak si to musíme uvědomit. A proto já tvrdím, že je veliké neštěstí, když se jeden svolavatel obouvá kvůli umrněným penězům, který já nemám rád peníze. Jo, mě to vadí, já peníze potřebuji, abych žil, a jinak já žiju velice skromně. A aby se kvůli ním štval jeden proti druhému a ovlivňoval lidi, nechoďte tam, přijďte ke mně, já potřebuji víc peněz, posílejte. To samý pan Zítko. Já jsem se dneska dověděl. Ano. Zaprvé, že neměl 50 tisíc podpisů ani zdaleka. Ale jenom 15 tisíc. Taky si to že lhal lidem, ano. Ale co už teďka dělá? Už jsem četl, jeho prohlášení nesleduju, to, co říká, jo? Já taky ne, protože já to nemůžu poslouchat. Já to nemůžu taky poslouchat, ale už jsem četl nějaký komentář. Pan Zítko potřebuje peníze na právníky, oni ho schválně, mu zrušili ty hlasy, on je měl, on potřebuje peníze na právníky, aby to dal k soudu. Mm-hmm. Ale nejsou náhodou to ty peníze na poplacení jeho exekucí, protože je má. A takovýmhle lidem český národ věří. Uvědomte si jednu věc. Zdenku, i ty jsi chytrý chlap, ty to víš, že se taky tak jmenuješ. No. Na té demonstraci, která byla na Václaváku od pana Vrábela, na který si nevystoupil, sledoval jsi tu demonstraci na tom videích? Ne, jenom začátek a pak jsem to nesledoval dál. Já jsem sledoval taky necelý. Ale já jsem tam nezaznamenal jeden jediný projev, který by říkal, musíme za prvé udělat tento krok, za druhé tento krok, za třetí toto, aby jsme se dostali z toho a z toho. To jsem tam neslyšel. Většinou se tam jenom opakovalo to, co všichni dobře víme. Na druhou stranu u mě byli ty odborníci, byl u mě makroekonom Karel Janko, mimochodem doufám, že tam zítra vystoupí taky, protože jsem o něm se zmínil panu Štěpánovi a dával jsem mu nějaké číslo, chtěl. Výborně. Karel Janko je já Karla znám. Jo, je výborný. Mluvil jsem o tom s panem Štěpánem, mluvil jsem o tom s panem Noveským, mluvil jsem o tom s panem Ševčíkem, mimochodem bude tady zase u nás v rádiu pan Ševčík, jo. Ano, přijede. Tak to se velice těším. A přijede do studia. Tak to je super. Tak ti tvrdí jednu věc. Musí se říkat, jakým způsobem se z toho dostaneme. A pro tento způsob musíme udělat všechno. Proto si myslím, že ta demonstrace zítřejší, kde teda budeš, ano, takže je mnohem a mnohem důležitější než ta, která byla i teď u té České televize, i když ta byla velmi důležitá, měl jsem rád, že ta bylo hodně lidí. Mm-hmm. Ovšem, zase se tam neobjevil jeden návrh, jak. Mm-hmm. To je právě trošku problematický, že ono, když ty demonstrace, protože to znám, že jo, za ty roky, když se v podstatě tam jenom kritizuje, což je samozřejmě oprávněný a v pořádku, ale neříká se tam, jak se z toho dostat, ty řešení, tak ty lidi to potom omrzí, unaví je to a v podstatě to utichne. A to my už si dneska nemůžeme v žádném případě dovolit, protože od ledna nám opravdu nastane peklo na zemi. Spousta lidí si to vůbec ještě neuvědomuje nebo si to nemůže připustit, ale nechce, ale je tomu skutečně tak. A co se mě týče, tak já třeba nechápu, Vladimíre, to je věc, kterou jsem se tě chtěla zeptat, jestli mi to dovolíš teda ještě. Proč bych nedovolil? proč tady nevyšlo z jediný politický strany, já jsem to nezaznamenal, opravně si se mýlim, požadavek na to, aby jsme odstoupili
jako republika od mezinárodní smlouvy OSN Pařížské dohody. Protože je to smlouva OSN, ale zároveň je to i zákon mezinárodní, jo, pozor. Takže je to závazný. Ale vypovědět se dá mávnutím ruky v podstatě, protože je z OSN. Proč toto nechce nebo nepožaduje nějaká žádná politická strana? Proč tady nezaznívá opusťte systém těch emisních povolenek? To tady zaznívá i z SPD. Co se týče SPD, tak to tam říká ve svých komentářích. Mm-hmm. Tomio Okamura říkal to i Jaroslav Bašta, mm-hmm. že je potřeba opustit systém emisních povolenek, mm-hmm. vystoupit z lipské burzy, ano. a prodávat elektriku sami sobě za naše české ceny, ano. s tím, že jenom ten přebytek můžeme prodávat na tu lipskou burzu za cenu, kterou si tam oni domluvějí. Mm-hmm. Takže tohle to říká SPD, tohle to říká mm-hmm. pan Bašta, přesně ve stylu, co říká například energetik pan Štěpán. Tak je to výborný, protože říkají, na tohle to je ale nejvyšší čas. Ale o té pařížské dohodě a o tom opravdu žádná strana nehovořila, asi to ani nevědí. A to je škoda, protože Trump, když se dostal do funkce, tak to bylo první v podstatě, co udělal. A on věděl, proč to udělal, protože tím, že to je mezinárodní, ona ta pařížská dohoda, totiž to zastřešuje i v rámci Evropské unie, ten Green Deal a tyhle ty věci. Tak je vysvětlit, co to je pařížská dohoda. Předtím to byla Kjótská dohoda, ano. kterou Spojené státy za Obamy nepodepsali. Ano. Nepodepsala to Čína, nepodepsala to Kanada. Pak se jednalo v Paříži, Trump to nepodepsal, ale Biden už ano. Trump jí vypověděl, protože před ním jí Obama tuším přijal. Ne. Pařížskou dohodu Obama přijal. Ano. A nepřijal Kjótskou, ano. ale pařížskou ano. Ano. A Biden, teda Trump jí vypověděl. Trump jí vypověděl. A Biden se k ní vrátil. Ano, ji reaktivoval. Přesně tak, jo. Takže, no, je to mezinárodní zákon v podstatě jenom ve stručnosti, který říká, že se státy zavazují prostě k tomu snížení toho CO2 a k tomu, že budou plnit ty národní a mezinárodní další úmluvy a smlouvy, které prostě se k tomu zavazujou a vedou k tomuhle tomu cíli a podobný prostě ideologický nesmysl. Takže pokud by se tohle shodilo, tak by to byl obrovský, ale obrovský, řekněme nejenom, abych nepoužíval fialovo slova, jo, ale já to použiju, prostě signál i do Evropské komise, i do vůbec celému světu, že prostě my s tímhletím pseudozeleným šílenstvím prostě absolutně nesouhlasíme. Zdenku. Tohle to by bylo možné, pokud by nebyla vláda u moci pětikoalice. Ano. Od té to nemůžeš čekat. Ano. Ta bude ještě ekologičtější, ještě greténštější než samotná Greta a než samotný Green Deal, protože to jsou vlez do prdelkové, kteří jenom plní úkoly a od ty to nemůžeš čekat. Tahle ta vláda, pokud vydrží do konce svého volebního období, já se obávám, jestli se toho dožiju, no nevím, protože člověk ve mém věku, nebo je 74, to nevíš, jestli se do den ráno probudíš živý, nebo jestli se probudíš mrtvej, tak do konce toho volebního období, ještě ty 3 roky, tak vážení, taky už tady nemusí být Česká republika jako suverénní, aspoň podle názvu, suverénní stát. Protože co říkala paní Pekarová a co říkali ti stanaři? Jediné Spojené státy evropské, oni to říkají úplně jinak, ale abychom my už nebyli jenom Evropani a museli být přestat Čechy. Z toho mám strach. Jdeme na otázku. Ano. Dobrý večer. Pane Kapole, prosím vás, nemáte nějaké samolepky s logem vašeho rádia? Nebo s panem Baštou, je třeba si polepit auta, skřínky v zaměstnání a tak dále. Musíme dělat osvětu. Zdraví vás Jarda Novák z Kasetína. Pane Jardo, napište mi do mailu, který mám na hlavní stránce,
Samolepku, mám takový dojem, že samolepky jsme rozesílali, ale možná na ty auta ještě tady nějaký jsou. Samozřejmě samolepku Jardy Bašty nemáme. A, takže, ale ty samolepky bych vám mohl poslat, jestli tady ještě nějaký zbyly, nevím, zeptám se, zjistíme to. Tak, dobrý večer, pánové. Pán Babiš nám zakazoval restaurace a ta jeho pobočnice tvrdila, na neočkované zaklekneme. Tak toto na hrad ani náhodou. Světlo v tutenu je pan Bašta. Zdraví Michal 62. Tak, ano, já to jenom zopakuju, co jsme vlastně říkali. Samozřejmě Babiš, my Babiše ani já, ani Vladimír nepreferujeme. My jsme o Babišovi mluvili jako o tom menším zlu v případě, že by se pan Bašta nedostal do druhého kola a my bychom si museli vybrat mezi například Nerudovou a Babišem nebo mezi tím Pavlem a Babišem. Přesně tak. Dvě mu telefonát. Dobrý večer. Jak mě slyšíte? Ano, slyším vás velmi dobře. Dobrý večer, tady je Eva z Prahy. Já, pane Kapale, doufám, že mi tady nadáte, ale musím říct druhý pohled, protože si myslím, že když se mluví o panu Vrábelovi, že by se měl pozvat do studia. A mě to nedá, ale chtěl bych říct tu druhou stranu pohledu, kdybyste dovolil. Protože budu mluvit za sebe, protože já to velice se smutkem, velice pečlivě sleduji, co se děje, je mi z toho smutno. Ale musím říct, že pan Jiří Havel rozštěpil to hnutí. On byl ten, kdo rozštěpil to hnutí, ano. Láďa Vrábel pozval ty odborníky, byl to jeho nápad, jako všechno šlo dobře. Pak jsme se najednou dozvěděli, že pan Jiří Havel k sobě ty odborníky přetáhl. Zablokoval Láďovi Vrábelovi telegram, zablokoval facebookové stránky, zablokoval mu web, který se pořád stvářil a užíval tu značku jako Česká republika na prvním místě. Ano, když jsme dál posílali peníze, prostě svědomím, že to posíláme oběma dvěma na nějaké demonstrace. Ale já si myslím, že pro Láďu Vrábela teď byla poslední kapka to, že prostě ty peníze teďka před tohle demonstraci těch odborníků zmizely. Aniž by pan Jiří Havel cokoliv s Láďou Vrábelem konzultoval. Mě prostě ten postup, jaký použil, mně přijde velmi nekorektní a nezbuzuje to ve mně, v něj a v jeho kroky důvěru. Já nemám nic proti odborníkům. Rozhodně ne. Nevím, jaký byl důvod toho, že se k němu prostě takhle přimknuli. Ale je to obrovská škoda, že se tohle stalo a musím říct, ale že to opravdu vyprovokoval tam Jiří Havel. Takže já, když řeknu za sebe svůj názor, my jsme byli tolikrát podvedeni, tolikrát byly nějaký boudy na nás šití, jako politici se tvářili, že a pak provedli B. Takže jako můj názor osobní je, že já prostě na demonstraci, kterou organizuje pan Jiří Havel, prostě nepůjdu. Já mu nevěřím. Já vím, co provést. A v této době, kdy je nutná, aby se všichni spojovali, tak to prostě rozpehl. A nevím proč. A je to velká škoda. Jako to je můj osobní názor. A nechci, jasně, už jste ho řekla, děkujeme, ano, já vám nenadávám, je to váš názor. Ale poslechněte si zase náš názor, jo. Já dám slovo. Neslyšela jste ten názor. Neslyšela, já chci reagovat na to, co jste řekla. Takže reagujte. Dobře. Hele, můžu se vás na něco zeptat? Jste vy ochotná vůbec někdy chvilku mlčet a poslechnout si názor toho druhého a nebo do toho furt melete, jako to děláte teď? No, vy jste do toho mluvil celou dobu, pane Kapale. Já jsem vás nechal domluvit, vážená paní, pak jsem začal hovořit já a vy jste do toho začala mlít a děláte to znova. To jste typická ženská, která neumí poslouchat druhý názor, nezlobte se na mě. Já vám chci říct jednu věc. Je lež, že nechtěli tam žít odborníci. Jestli to není lež od pana Vrábela, tak nám tady lhal pan Noveský, pak mi tady do rádia veřejně lhal pan Štěpán,
když žádali, aby mohli 28. října vystoupit na Václavském náměstí, a pan Vrábel jim řekl, ano, ale jenom jako zdravici, a můžete tam dolů mluvit s lidma, ale jenom tady řeknete zdravici 2 minuty. A oni řekli, ano, oni řekli 2 nebo 3 minuty. Oni řekli, no to tam neřekneme vůbec nic. No víc času nedostanete. Takhle to tady říkal pan Štěpán, nemám důvod mu nevěřit. Proto to bylo, hergota ta ženská mele a mele, tak já ji zavřu. Jo, víte, nezlobte se na mě, já se vás zavřel, protože já naprosto nesnáším, když někdo mele do řeči toho druhého na shledanou. A jinak já se nezlobím pro její názor, pro té paní. A to je její názor, ať si tam nejde. Já budu slyšet velice rád, až jí přijdou v lednu složenky, až půjde v lednu nakoupit, a ejhle, ono to je dražší o 80 až 100%. Bude to její názor. Zdenku, co ty k tomu? Já ještě jednu věc, proč nezvu pana Vrábela do rádia. Já panu Vrábelovi nevěřím. Nemůžu za to. Já nevěřím ani panu Havlovi. Proto já osobně, jako Vladimír Kapal, nezvu do rádia ani jednoho z nich. A zvát nebudu. Já totiž považuji za velmi důležitější názory lidí, kteří opravdu vědí, jak na to, než lidí, kteří opakují do nekonečna jako mantru ty svoje řeči o tom, že se musí něco změnit a nic. Takže nevím, proč bych já osobně z jednoho nebo druhého vzal. Já je ani jednoho nepovažuji za člověka, který by mohl pohnout tuto republiku dopředu. Oni jsou svolavateli demonstrací, všechna čest, ale tím jejich úkol končí. Já k tomu řeknu jenom jednu věc, protože my jsme to tu nějakým způsobem už probrali. Ladislav Vrábel dokáže oslovit masu lidí, která mu přijde na demonstrace, což považuji samozřejmě za velký plus a je to v pořádku a já to i podporuju, tuhletu jeho aktivitu, ale zároveň je naprosto důležitý a podporuju i aktivitu Jiřího Havla, ke kterému sami od sebe, a tady nesouhlasím s tou paní, která volala, kteří sami od sebe prostě šli za Jiřím Havlem. Protože jim Vrábel nedovolil vystoupit. A který prostě je dokáže nějakým způsobem spojit a vést dál, já budu teď mluvit trošku jako globalisti, tu jejich agendu, jo? A to je samozřejmě taktéž důležitý. Já se velice nerad veřejně, ať už pomocí rádia nebo Facebooku, sociálních sítích, vyjadřuju ke sporům dvou stran, pokud se mě to osobně netýká. Nicméně, jak jsem říkal, nebo se vrátím k tomu, co říkala ta paní, je podle mého názoru je naprostý nesmysl, že by se panu Havlovi nebo komukoliv jinému podařilo takový kapacity, jaký jsou ti pánové, ti odborníci, někam od někoho přetáhnout. To jsou lidé, kteří jsou velice vzdělaní, kteří mají obrovské životní zkušenosti. A renomé. A já pochybuju silně o tom, že tito lidé by ze sebou nechali nějakým způsobem manipulovat. Protože přetáhnout se od někoho k někomu je manipulace. A to je všechno, jak se k tomu vyjádřím, a já už se k tomu vyjadřovat odmítám, říkám zcela veřejně. Já se chci bavit o věcech, které nás posunou dopředu a ne tady řešit spory dvou lidí, o kterých v podstatě nikdo z nás přesně asi nemusí vědět a ani asi neví, co se tam do detailu úplně děje. Takže to je všechno. Je mi to i jedno. Ano. Já jsem pana Vrábela podporoval si ho demonstracema a nelíbilo se mi, že on
se distancuje od demonstrace, která je 26. Jenom proto, že to organizuje pan Havel. Jo? Mě pan Havel ani pan Vrábel, já je nepovažuji za podstatné důležité lidi. Ten svolávatel mají určitou velkou zásluhu, že to dokázali svolat. Ale to je všechno. Oni jinak nepohnou ten stát dopředu. Oni ne. To musí pohnout právě takový lidé, jako zítra vystoupí. Ti odborníci, ty vědí, jak na to. Ano. Pan Vrábel to neví, pan Havel taky ne. Jo. Proto já jsem zvu ty odborníky a ne tyhle ty dva pány. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Já vás pozdravuji, pana Kapala a Chytru. Zdravím. Dostal jste, pane Chytra, aj ten můj telefon, co jsem tam napsala rošlapu? Myslím, že nebo možná dostal, ale ono už nám potom uběhlo to vysílání, tak možná jsem to přehlídnul, ale podívám se. No a já bych jenom chtěla říct, podívejte se, pane Kapala, pane Chytro. Ano. Představte si to, jak ten satan je rozletý po celém světě. Ano. Jak vlezl i té paní do hlavy, jak ty lidé opravdu mi připadají, že chtějí být zabiti, že chtějí být zlikvidovány tím světovým novým řádem a že on jim leze do mysli. A že si ten satan najde ty zlé lidi a proto jim leze do mysli, kdo má Boha v hlavě, tak opravdu by do toho 26. šli na tu manifestaci. Já zase sice nemohu, protože mám zánět dutin, rozumíte mi, a léčím se česnekem, ale opravdu vládne satan, nevšimli jste si tomu, toho? Vládne opravdu po celém světě satan, to očkování je satan, to čipování je satan, co rozšlapu. A prostě toto je úplně fakt, ty lidi mi připadá, že mají zemřít, že má zničit se tento svět, nebo je tu hodně špatných lidí. Nejsou lidé věrní k Bohu, kdyby povstali, tak jak to jste říkali tam, co to je tam, tak tam je hodně, řekněte mi tam, kde se to manifestuje miliony. Brazílii. Ano. V Brazílii tam jsou více věrní lidé, ty mají Boha v sobě, ano. Takhle by to mělo být i u nás, ale my tu jsme prorostli tím satanem, Německo satanem, Amerika satanem, všecko satanem a Češi už úplně, takže právě proto tu záchranu nemůžeme získat. Rozumíte mi vůbec? Ano, rozumíme. Děkujeme za zavolání. Dobře, odpovězte mi na to. Děkuji ano. Moc krát a dobrou noc. Dobrou díky, noc. Paní Ireno, dobrou. My jsme o tom totiž, paní Irenko, už mluvili. Ano. My jo, v té první hodině jsme o tom mluvili, že ten satanismus vládne světem. Takže jenom opakujeme to, co jsme už tady probírali. Dobrý večer, pane Kapale. Mám takový dojem, že česká Čaputová je už vybrána, píše standardní. Ano. Tak svým způsobem určitě už, je už vybrána. Je, ano, ona je největší favorit. Ano. Ta je vybraná, protože se objevilo i na mainstreamu proti panu Pavlovi ty diskreditující materiály, které ho naprosto teda diskreditují. Ano. Takže tou favoritkou té pěti demolice a mainstreamu se stala paní Nerudová. Ale já bych řekl, že kdyby byla paní Nerudová prezidentkou, tak pánbu s námi jazlí pryč. Další SMS-ka. Zdravím, pánové, velice si vážím vaší objektivnosti. Už mě docvakly souvislosti s oznámením zdražování elektřiny. Vláda přeci schválila tu jejich extra daň. Když ČES zdraží, tak bude mít větší zisk a tím pádem bude odvádět větší daně. A jsme doma, ne? Ano. Ano. Pochybuji, že zdražení vymýšleli ti menšinoví akcionáři. I v jedné televizní debatě říkala paní Šilerová, že vláda má v rozpočtu imaginární příjmy ve výši desítek miliard, které nejsou podložené a tím pádem jsou imaginární. Konec citace. Už je to všech sedlo dohromady a dává to smysl. Ten jejich nevyrovnaný rozpočet zaplatí občany, píše Aleš Maurer. No je to naprosto tak, my jsme to tady říkali. Ano. Ale ještě uvědomte si, a už jsme se o tom bavili tady se Tomem Okamurou, proč tak dlouho váhali s těmi a nedělají vůbec nic se zvyšovaným cen potraviny, naprosto nesmyslným. Každá komodita, každý kousek chleba, který se prodá, všechno, co se zaplatí penězi, je zatíženo DPH. 21% potraviny 15%. Z každé stovky
kterou zaplatíte kdekoliv, za cokoliv, má stát 21 korun, u potravin 15 korun. Jestliže zaplatíte stovku, u potravin je to 15 korun. Jestliže zaplatíte 200, je to 30 korun. Proto ta vláda nic nedělá. Proto nesnížila DPH, jak požaduje SPD na potraviny třeba. A proto ty imaginární čísla, kterými tato pětidemolice počítá, tak si představte, že jsou z obratů firem, které vykazovaly daně v roce 2021. A oni, protože to je vždycky ta ekonomika má zpoždění. Ano. Roční zpoždění. A oni s těmi penězi, jako z roku 2021, i když byl covid, tak oni s tím počítají. Jenomže v roce 2022 mnoho firem, těch menších, už zavřelo. Podívejme se, sklárny Harachov a další menší firmy. A ty firmy, které platí už teď vyšší elektřinu, protože jim třeba skončila fixace některým, tak ty nebudou mít ty zisky na to, aby je mohli danit. Proto jsou to imaginární čísla. A příští rok, až skončí 100% fixace i velkým průmyslovým podnikům, tak teď budu citovat ředitele Jihočeské Madety velkého podniku, který tvrdil, že v době covidové přežili, protože platili za energie 7 milionů. Teď po tom zdražení letošním, ne příští rok, od roku 2023, kdy má být, tak už platili 18 milionů. A teď si vemte, že od nového roku ČES oznámil zdražení až o 60%. To nevydrží žádná firma. Ale ta vláda počítá s těmi penězi, jako kdyby ty firmy pracovaly furt ze stejných podmínek. To jsou imaginární peníze. A ten rozpočet nebude deficitní 400 miliardami. Já se obávám, aby nebyl deficitní bilionem. No, já se přikláním bohužel taky k tomu, že to bude mnohem vyšší. Protože to navíc, když děláme takové haury, že si tady půjčíme 10 miliard s půl miliardovým úrokem ročním a pustíme ty peníze, které si půjčíme, věnujeme Ukrajině. To je neuvěřitelný. Neuvěřitelný. Máme tady další telefon. Dobrý večer. No, dobrý večer, pane Karlo. My jsme teďko měli, zrovna jsme se scházeli, ty, co jim patří, ty byty, nás je 130 bytů. Takže nám řekli, jsme platili minulý rok za plyn 5 cent a teď je to 28 cent. Tak si můžete spočítat, kolik nám to zvedli. Ano. A ještě si mám otázku, co budete dělat, když do toho druhého kola se dostane ta Čaputnice 2 a Petr Pavel, to teda nevím. Já už to mám nějak v kostech. Kdyby se tohle stalo. Takže děkuji za odpověď. Naschledanou. Kdyby se tohle stalo, tak to už jsme tady říkali. Ano. V tom případě já bych nemohl jít k volbám. Já bych taky nešel, protože to... Ne. To už jsou volby jenom pro vybranou skupinu. Ano, tam totiž není možné volit menší zlo. Ne. Tam se volí veliké zlo a ještě větší zlo. Ano. Nešel bych k volbám. Dobrý večer, vážení pánové. V roce 1989 jsem byla 25.11. dopoledne na svatořečení Anežky Přemyslovny a odpoledne jsem mrzla na Letné, kde jsem byla jako užitečný idiot, což jsem tehdy netušila. Uh-huh. Zítra tam budu taky, už i s mladými. Olga Králová z Dobrodína. Paní Olgo Králová, na svatořečení Anežky jsem nebyl, protože já jsem nevěřící, ale na té Letné jsem tam mrznul v tom vichru a v sněhu jako užitečný idiot taky a byl jsem ještě větší idiot, protože jsem se aktivně podílel na vzniku občanského fóra a na prosazení potom do obecních zastupitelstev. Takže já jsem nebyl jenom užitečný idiot, ale já jsem byl obr velký idiot. Tak já jenom řeknu, že já tam zítra budu taktéž, tak jako se snažím být... A má pršet? Jo, no. Mě to nevadí. 17. listopadu taky pršelo a taky to bylo fajn. Takže
Já se těším, že se tam uvidíme. S kým? S paní Olgou z Dobrnina. No tak když tam přijde, tak určitě. No jistě, tak se přihlaste ke Zinkovi, ano. Paní Olga, to je naše věrná posluchačka. Mm-hmm. A volička SPD. Dobrý večer, odpoledne. Dobrý večer, odpoledne jsem poslouchala pořad pana Bureše s panem Kratochvílem, který varoval před krvelečnou fialovo-modro-žlutou bandou, jak se nás snaží zatáhnout do války a říkal, aby na zítřejší manifestaci zaznělo jasné ne válce, aby bylo jasné, že lidé si to nepřejí. Proto jsem přece sakra syny nevychovala, aby padli kvůli nějakým magorům. Děkuji za pořad a zdravím vás, Blanka T. z Brna. Paní Blanko T. z Brna, díky. Bohužel Zdeněk Chytra není mezi řečníky zařazen, ale já udělám jednu věc, že já zítra dopoledne se zkusím spojit s panem Štěpánem. Máme spolu vynikající vztahy, stejně jako s panem Noveským. A připomenu mu, zdali by to nemohlo na té demonstrace zaznít. Ale oni mají připravené materiály s vědeckou důsledností, tak nevím, jestli by se to tam vešlo. Ale nicméně zkusím ráno zavolat a požádám ho o to. Děkuji za informaci. Já si myslím, že to tam zazní, ale... Mhm. Tak on ten pan Řehka, myslím, že se jmenoval, mm-hmm. ten náčelník, tak on to trochu přeháněl, samozřejmě a strašil. No samozřejmě vojáci vždycky rádi strašili, protože chtějí víc peněz. Nicméně, Zdenku, ono to není vůbec vyloučené. Protože jestli si pamatuješ, já mám rád historii, a jestli si pamatuješ, tak podobně vykřikovali v roce 37 už začali a 38 vykřikovat henleinovci a němečtí poslanci, teda henleinovští poslanci v našem parlamentu tehdejším, že se blíží na Čechy tvrdé období války. Oni věděli, o čem hovoří. Český národ to ještě netuší. Až potom byla mobilizace a tam jsme se měli, byli odhodlaní se bránit. Oni ti vojáci mnohdy vědí víc, než bychom si mysleli. Já Zdenku ještě, sice už přetahujeme, ale já to ještě musím říct. Už v roce 2014, když byl Majdán, tak na letišti v Donbase už pracovali týmy i z České republiky, vojenské týmy, které vypracovávali návod a vytipovávali přesně místa, kam zaútočit, aby se to letiště, já nevím, jak se to jmenuje, to letiště tehdy tam, aby se co nejrychleji a nejvíc zničilo. Takže česká vláda už v roce 2014 a 15 věděla, co bude. Věděla. Tohle tu informaci jsem dostal od jednoho našeho posluchače. Já jsem ji nevěděl. Ale nemám důvod tomu nevěřit. Protože pan Fiala, premiér ukrajinský, česko-ukrajinský premiér, prohlásil veřejně, že přeci Česká republika dodávala Ukrajině zbraně a pomoc ještě před 24. únorem. Ano, ano, já jsem to slyšel taktéž, je to pravda. To znamená před vypuklým konfliktem. Mm-hmm. Takže takhle, vážení přátelé, no a náš pořad musíme skončit. Jo. Už jsme přetáhli. Ona nám to že s někým utíká a jiná se omlouvám, jestli jsem byl na tu paní ostrej, ale mě strašně vadí. Já jsem ji nechal domluvit a když asi se chtěla nadechnout, tak já jsem si, tak jsem začal mluvit já a ona do toho mlela a mlela. Já to nesnáším. Nehledě na to, že svaté právo moderátora v jakémkoliv médiu je přerušit dlouhé monology těch, co tam vystupují, těch, ano. Co tam volají třeba. Je to svaté právo. Ano. To si musí lidi uvědomit. Nikdo jiný nemá právo, ale moderátor ano. Mm-hmm. Takže Zdenku, díky, že jsi vážil cestu sem. Doufám a věřím, že se ti bude demonstrace zítra líbit. Věřím a doufám, že tam bude hodně lidí, že těch lidí, kteří smýšlí podobně jako ta paní, a ten názor já ji neberu, na to má já právo. Já taky ne.
tak že taky bude málo a že jich tam bude hodně. Ty tam budeš, ty seš mladý, zdravý, já tam nebudu, protože mě už 2 dny žena masíruje záda a krk, protože se nemůžu hýbat. Já mám tyhle ty problémy a dneska jsem chodil jak nalomená bříza a já bych tam vůbec nevydržel stát. Já ani tady doma nevydržím stát moc dlouho, si musím sednout, protože ta bolest z toho kříže, z té plotinky mi jde až do stehen a do dlejtek. Takže doufám, že si to užiješ. Já doufám taky, já myslím, že určitě jo. A určitě se tam rád potkám se našimi posluchači a s dalšími lidmi. Tak vážení přátelé, a já se s vámi stejně jako s Janem loučíme, přeji vám dobrou noc a my se uslyšíme až v neděli při svém připravidelném čtení z knížky od Kaslovce Tajgy a Nejstarší říše světa, který ještě musím dopracovat, protože to ještě nemám dopsané, ale bude to určitě. No a teďka už vám přeju dobrou noc. Dobrou noc.